Nízkoprahové denní centrum Lorenz, které provozuje Charita Přerov, mohou využít všichni lidé v nouzi. My poskytujeme služby lidem bez přístřeší, aby zde uspokojili své základní potřeby, ale pomáháme jim i v orientaci na úřadech, při hledání bydlení, zaměstnání, pomáháme jim řešit jejich dluhovou situaci. Kapacita denní místnosti je 16 osob. Otevíráme dvakrát za den. Klienti centra se zde mohou najíst, nechat si vyprat své oblečení. V zimních měsících provozujeme takzvanou noční sedárnu, kterou může využívat 15 lidí. Protože jsme cítili potřebu těch lidí někde se uchýlit na noc do tepla. V Přerově žádné podobné zařízení, jako je registrovaná oficiální sociální služba, noclehárna, nefunguje, ani azylové domy. Dalším z projektů podporujících sociálně slabé je Bazar Daruj Ber. Lidé mohou darovat veškeré zařízení domácnosti, talíře, příbory, nábytek, oblečení, kromě elektroniky. A my z těchto prostředků těm lidem pomáháme. Ten, kdo je v situaci, že si nemůže koupit tyto darované věci, tak je dostane zdarma. Ten, kdo může si to koupit, tak na stránkách webových Charity Přerov máme vždycky vyvěšené aktuální věci, které tam máme. Takže z prostředků, které takto vybereme od lidí, potom hradíme režijní náklady. Jana Mrázková, Televize Morava.